Velmi často je obtížné vytvořit krátký, dokonalý a všeobsažný návod. Vždycky je však dobré se od něčeho odrazit. V dnešním návodu se zaměříme na kopírování vzorců. Vzorec je zde vytvořený v buňce H3. K obvyklým způsobům kopírování vzorců patří využití pravého dolního růžku buňky, ve které je vzorec vytvořen. Pokud na tento pravý dolní roh najdeme, ukazovátko myši se změní v malý černý křížek. My můžeme aplikovat tažení nebo double click. V naší situaci aplikuji double click. Ovšem za určitých okolností je tento způsob kopírování vzorce nevhodný, protože spolu se vzorcem kopírujeme i formát. V naší situaci je vidět, že jsme si porušili ve sloupečku mzda pruhování, to znamená mocného bojovníka s provozní slepotou, a zároveň ohrenčení, modré ohrenčení kolem tabulky. Ukažme si, jak by to mělo vypadat správně. Pojďme do listu varianta 1, kde je stejná tabulka se stejným vzorcem. Na buňku se vzorcem klikneme pravým tlačítkem myši a vyvoláme kontextovou nabídku, ve které vybereme kopírovat. Mohli jsme použít i Ctrl-C. Následně označíme buňky, do kterých chceme vložit pouze vzorec, a na této oblasti pravým tlačítkem myši vyvoláme kontextovou nabídku, ve které klikneme na příkaz vložit jinak. V dialogovém okně vložit jinak vybereme, že chceme vložit pouze vzorce. Pokud bychom nechali vše, kopírovali by se, respektive vkládali by se vzorce, ale i formáty. A byli bychom tam, kde jsme byli před chvílí. Potvrdíme. A vidíme, že pruhování zůstalo zachováno. Ohrenčení kolem tabulky zůstalo zachováno. Ale vzorce se vložily tam, kam měly. Varianta 2 je obdobná, využívá se spíš u modernějších verzí. Na buňce se vzorcem kliknu pravým tlačítkem myši a vzorec kopíruji do schránky. Mohl jsem použít Ctrl-C. Označím oblast, kam chci vložit pouze vzorec, a pravým tlačítkem myši vyvolám kontextovou nabídku. Právě modernější aplikace, modernější verze Excelu, mají sadu ikonek, kde každá slouží k jinému způsobu vložení, a jedna z ikonek vkládá pouze vzorce. To je přesně ta ikona, na kterou ukazuji. Opět vidíme, že pruhování zůstalo zachováno, modré ohrančení kolem tabulky zůstalo zachováno, že se pouze vložil vzorec. Variantu 3, kterou vám ukážu, byť je těch variant více, tu mám nejradši. Vzorec, který je vytvořený v buňce H3, rozkopíruji obvyklým způsobem. Najedu si tedy na pravý dolní úchyt a double kliknu. V první fázi se skopíroval nejenom vzorec, ale i formáty. Ale zároveň se dole vytvořila ikona, kterou když rozkliknu, tak mám možnost vybrat si, že chci vyplnit buňky bez formátování. Opět vidím, že se vložily pouze vzorce a formátování zůstalo zachováno. Děkuji za váš čas a těším se na naše setkání v učebně.